Dnes nás čeká hororový Sherlock Holmes, dvě erotické série, jedna manga série, jeden grafický román a jedna kniha z environmentálního kvarteta od Mai Lunde. Pokud máte náladu na novou erotickou sérii, tak vám ji přináším. Vychází pod značkou Red a nese název Srdcové eso. Já v rukou držím první díl a tento sympatický paperback vás zavede do světa pokru. Naším hlavním hrdinou je Levi. Levi je pokrová jednička, světová špička a jediný, kdo ho může ohrozit, je Tito. Proto, když se mají tito dva pokroví mistři utkat, přiveze sebou Levi na turnaj Rose, krásnou ženu, která má velmi specifický dar. Dokáže odhadnout, kdo blafuje. Rose však může ohrozit nejenom Tita, ale i samotného Levie, který ji přivezl, protože je zkrátka příliš krásná. A protože je to erotická série, tak je vám zřejmě jasné, že především hlavním motivem tady bude ono erotické jiskření. Pokud jste se zamilovali do manga série Dívka ze země venku, která u nás vyšla, tak pro vás mám takový příjemný bonus a to je doplňkový příběh k celé této sérii, který právě držím v rukou. Pokud jste se však této série ještě nedostali, tak bych vám ji ráda představila, třeba vás osloví a můžete se do ní s chutí začíst a pořídit si tedy i tento příjemný doplňkový příběh. Jedná se o manga sérii, která popisuje svět rozdělený na dvě části, svět uvnitř a svět venku. Ve světě uvnitř žijí lidé a ve světě venku žijí prokleté bytosti. Tato prokletost se šíří dotykem, proto se lidé zevnitř nemůžou vydat ven, protože kdyby se jich bytosti dotkly, staly by se prokletými. Hlavní hrdinkou je tady dívka jménem Shiva, která se setkává právě s onou prokletou bytostí. Jejich vztah začíná být metaforický a začíná být silný a specifický. Je to jemná, opravdu velice specifická a kontrastní manga série. A pokud jste se do ní už začetli, tak tady máme tady tento příběh, který je navíc doplňkový a pokud vás oslovila, tak si ji můžete celou přečíst. Pokud máte rádi mashup literaturu, tak mám pro vás zajímavou kombinaci Sherlock Holmes a Lovecraft. To znamená, Sherlock Holmes vyšetřuje nadpřirozené jevy. Jaké by to bylo, kdyby se Sherlock Holmes dostal se svým věrným společníkem Watsonem do světa, ve kterém se vyskytují nadpřirozené bytosti, jevy, mimozemské bytosti a zkrátka Lovecraftova mytologie. To všechno se můžete dočíst v titulu Sherlock Holmes a Shadwellské stíny, tedy v této mashup úspěšné literatuře. Pokud byste se rádi začetli do nějaké další erotické série, tak vám přináším druhý díl ze série Podsvětí Chicaga. Tento druhý díl nese název Unesená dědička. Jedná se o adaptaci příběhu Krásky a zvíře zasazené do mafiánského prostředí. Naše hlavní hrdinka je baletka, patří do mafiánské rodiny a je unesená jedním z největších gangstrů v Chicagu. Gangster ji drží ve svém zajetí, aby z mafiánské rodiny vytřískal, co potřebuje. A protože se jedná o erotickou sérii pod značkou Red, je vám zřejmé, že mezi Kráskou a zvířetem je jisté jiskření. Maja Lunde, to už je zaběhnuté jméno, které určitě oslovuje mnoho z vás a pokud jste si k ní ještě nenašli cestu, tak vám vřele doporučuji všechny její tituly, které dohromady tvoří environmentální kvarteto. Maja Lunde ve svých knihách chce především varovat před tím, jak se člověk chová k současnému světu, upozorňuje na environmentální krizi a samozřejmě dává varovný prst a ukazuje, jak by to mohlo v budoucnosti vypadat, kdybychom se nad světem nezačali zamýšlet a doufejme, že se to nestane. V jejich knihách se tedy vyskytuje kůň Převalského nebo popisuje včely jejich ohrožení a nyní přináší titul Sen o stromě, který patří do tohoto environmentálního kvarteta. Příběh se odehrává v roce 2110. Situace ve světě je taková, že svět hladový, protože jsme přišli o většinu semen a k přírodě jsme se chovali tak, že už
nejsme schopni vypěstovat nic, co by ukojilo lidskou potřebu jíst, zkrátka a jednoduše. No a jediná semenná banka je zničena děsivou katastrofou, nebo minimálně svět se domnívá, že k této katastrofě došlo a my jsme o tuto semennou banku přišli, ale ukáže se, že určité množství bylo zachráněno. Jedná se o propojení dvou příběhů. Na záchranou misi této semenné banky je vyslána Tao z Číny a je vyslána právě do této špicberské krajiny, ve které semenná banka se nachází. A tady se propojují dva příběhy. Koho a jak a s jakým posláním už se dočtete v knize Sen o stromě od Mai Lunde z Environmentálního kvarteta. Velmi populární série grafických románů Srdce rváči, možná jste ji zaznamenali v knižní podobě, ale také běží na Netflixu, kde současně se připravuje třetí série. Já tady přináším další díl, který patří do těchto grafických románů, která se zabývá identitou, sexualitou, LGBT komunitou, zkrátka zjištěním toho, kdo jste, hledání své identity, své lásky, svého bytí, sebevědomí. Současně velice rezonuje mezi mladými čtenáři a přináší velmi zdravé a sympatické pojetí toho, jak by se mohl mladý člověk v současné době hledat a najít. V tomto případě se bude jednat o lásku mezi Nickem a Charliem. Konečně si řekli miluji tě. A nyní bych chtěl Charlie jejich lásku posunout dál, totiž aby mohl u Nicka poprvé přespat. Jak bude jejich láska pokračovat, jak může jejich lásku posunout do intimní sféry a jestli jejich láska přečká úspěšně odchod Nicka na vysokou školu, to všechno se můžete dočíst v pátém díle Srdce rváčů. Tak to byla naše vůně knih a já nebo Kačka se na vás budeme těšit zase příště.